Piráti se po dvou venkovních duelech a dvou týdnech vracejí před své fanoušky, kde je čekají dva zápasy v řadě. Tím prvním s aktuálně čtvrtou Plzní uzavřou třetí čtvrtinu základní části, byť jeden zápas z tohoto období je přeložen. Než si Škodu přiblížíme, vrátíme se ještě ke dvěma venkovním bitvám. Předehrávce 36. kola zajížděli svěřenci Vladimíra Růžičky staršího do Brna, kde se po 10-gólové přestřelce v prvním letošním duelu tentokrát čekalo na gól až do závěru prostředního dějství. Jako první se ve 36. minutě prosadil Petr Ton, jehož přihrávka před branku se od hokejky vracejícího se Račuka odrazila do chomutovské sítě. V úvodu třetí části hry využil Jan Hruška početní výhodu střelou z mezikruží. Po polovině třetiny se na brankovišti Komety nejlépe zorientoval pohotový David Květoň a snížil. Jenže za minutu a 22 vteřin vrátila Jihomoravanům dvougolový náskok trefa Jana Káni, jenž poslal puk pod horní tyčku a uzavřel na konečných 3-1 pro domácí Kometu. Po desetidenní herní pauze, způsobené odložením domácího klání s Hradcem Králové kvůli olympiádě dětí a mládeže a již zmíněnou předehrávkou, vyrazili Piráti na let rozjeté Sparty. Ta si stejně jako v prvním domácím střetnutí v zahajovací třetině vypracovala třígolový náskok. Už po 78 vteřinách hry otevřel skóre zápasu obránce Michal Čajkovský, jenž se trefil po 11. v sezóně. Ve třetí minutě využil Robert Sabolič střelou zblízka přesilovou hru, v polovině 15. minuty mířil z podobného místa přesně Jan Buchtele. Stejný útočník Pražanů se prosadil backendem zblízka také o 10 minut později. Ještě před vypršením poloviny utkání přidal pátý gól Sparty v přesilovce ranou od modré Adam Polášek. Ve třetím dějství skóroval dvakrát v rozmezí minuty a 57 vteřin Jaroslav Hlinka. Nejprve z levého kruhu využil početní výhodu po Přibylově křížné přihrávce, následně z podobného místa doklepl do sítě puk odražený od zadního mantinelu po Formanově střele. V 56. minutě zaznamenal čestný úspěch Pirátů bombou z vrcholu kruhu během přesilovky 5-3 Jan Ruta, který se stal po 245 minutách a 44 vteřinách prvním chomutovským hráčem, jenž dal gól na ledě Sparty. Ta nakonec vyhrála 7-1. Jak již bylo zmíněno, Plzeň drží čtvrtou pozici díky 65 bodům. Ty Západočeši nastřádali zásluhou 18 výher v normální hrací době, 3 úspěchů v nájezdech, 1 výhry v prodloužení a 3 nezdarů s jednobodovým ziskem. 13krát pak Škoda odcházela z ledu bez bodů. Jasnou jedničkou plzeňského brankoviště je Matěj Machovský. Nejvytíženější gólman podle počtu odchytaných minut a druhý nejčastěji zasahující maskovaný muž letošního ročníku Tipsport Extraligy. Obrana spoléhá mimo jiné na nejproduktivnějšího zadáka soutěže, jímž je díky 3 gólům a 23 asistencím Jakub Jeřábek. Nejvíce gólů z plzeňských beků má na kontě v Chomutově dobře známý Lukáš Pulpán, jenž se trefil už 5krát. Ovšem největší střeleckou hrozbu třetího nejofenzivnějšího celku představuje nejproduktivnější hráč Škody. Dominik Kubalík je totiž s 22 přesnými zásahy také nejlepším kanonýrem dosavadního průběhu letošního ročníku. Přes 10 gólů mají na kontě už jen Miroslav Indrák a momentálně zraněný Nicholas Johnson. Škoda, jež předchozí 3 domácí zápasy hrané v řadě prohrála, spoléhá také na 5. nejlepší přesilové hry mezi tuzemskou elitou. První letošní vzájemný souboj se proměnil v divokou 12-gólovou přestřelku, již odstartoval Roman Červenka. Ještě do první přestávky otočili skóre Nicholas Johnson a Jaroslav Kracík, krátce po zahájení prostředního dějství srovnal David Kempf. Ten týž hráč odpověděl rovněž na třetí plzeňský gól z hole Johnsona a odstartoval tak famózní obrat Pirátů. Adam Jánošík, Marek Hovorka a David Kaše zajistili chomutovským barvám třígólový náskok ještě před druhou sirénou. 9 vteřin před vypršením druhé části hry snížil Jakub Jeřábek, 32 vteřin po zahájení závěrečné 20-minutovky zadělal na drama Jaroslav Kracík. Piráti však těsné jednogólové vedení drželi až do finiše utkání. Něm Jaroslav Kracík přihrával na modrou mezi beky tak nešťastně, že puk z jeho hole skončil v plzeňské síti.
Jiří Drtina, který se jako poslední chomutovský hráč dotkl puku, si tak připsal velmi kuriózní trefu. Piráti tedy nakonec vyhráli 7-5. O 13 kol později začaly góly padat až po první přestávce. Skóre otevřel na startu druhé části hry Nicholas Johnson, který se znovu prosadil jako první plzeňský hráč a připsal si zároveň vítězný gól, jelikož Piráti Machovského ani jednou nepřekonali. Ještě do přestávky se v přesilovce trefil Kubalík a v rovnovážném počtu hráčů na ledě Jan Schleiss. Definitivní podobu výsledku 4-0 pro domácí dal v polovině 49. minuty Miroslav Preisinger.